Takže vás všechny vítám. Bude to... Pokračujeme v našich sérii katechezí. Věnujeme se pro zopakování desateru božích přikázání. Dekalog, 10 slov, 10 směrovek, tak bychom mohli nazvat vlastně desatero, které obdržel Mojžíš nahoře Sinaj, od Boha dvě kamenné desky. Má to své opodstatnění, protože první tři přikázání upravují vztah mezi člověkem a Bohem a zbývajících 7 upravují vztah mezi člověkem a člověkem. My jsme tady v těch minulých katechezích mluvili o prvních třech a minule úplně bezprostředně o 4. přikázání, které upravuje vztah člověka k člověku. A prvními, se kterými se člověk setkává, jsou samozřejmě rodiče, protože díky nim vlastně a díky Bohu jsme se vůbec mohli narodit a mohli jsme se dožít dospělého věku. A dnes chceme mluvit o 5. přikázání. Vlastně na té druhé desce těch 7 přikázání má určité souvislosti, mají mezi sebou určité vazby. Vlastně všechna přikázání mají mezi sebou vazby, ale speciálně tedy v té druhé části je tam provázáno 5. přikázání, které nezabiješ, s 8. přikázáním, nepromluví křivého svědectví proti bližnímu svému, 6. přikázání, nesesmilníš, které je propojené s 9., nepožádáš manželku bližního svého, a 7. přikázání, nepokradeš, je provázáno s 10., totiž aniž požádáš statku jeho, tak jak známe vlastně desatero z katechetických pouček nebo vyjádření. Všimněme si, že 5. přikázání a 6. přikázání, hnedka po 4. tedy, sledují lidské pudy. Nejsilnější pud je pud sebezáchovy, čili nezabiješ, 5. přikázání. A hned následuje pud, který slouží k rozmnožování, sexuální pud, který je hned druhý největší, proto 6. přikázání, které následuje po tom 5., je nesesmí. Takže to desatero má úžasnou logiku, i když v době, kdy tedy ho Mojžíš přijal, tak jistě ještě nefungovaly vědecké rozbory, ale medicínské a nevím, jaké jiné. Ale ta logika vnitřní, pocházející od Boha, se krásně projevuje v tom desateru a my to vlastně můžeme odčítat z toho desatera. Takže 5. přikázání, nezabiješ. Víme, že ve Starém zákoně už tak, jak můžeme sčíst ve Starém zákoně, tak hnedka po prvním hříchu prvních lidí následuje bratrovražda. Známe ji všichni, Kain a Abel, že? Kain zabije Abela, pak si nese znamení cejch, že od Boha daný, že nikdo nesmí Kaina zabít, aby zkrátka měl příležitost konat pokání a odčinit, co tedy vyvedl. Takže z porušení Božího zákona, obrácení se k Bohu zády, vzetí života do svých vlastních rukou, kdy člověk chce vzít život do svých vlastních rukou bez Boha, tak vlastně vede ke smrti, to jsou následky prvotního hříchu, vyhnání z ráje a smrt. Kromě toho jsme tady mluvili už mnohokrát, že následkem je také nedokonalé poznání, které potom působí další hříchy. Takže vede vlastně ta smrt osobní člověka, vede i k té smrti těch druhých, bratrovraždě a tak dále. Takže to je úplně blízké spojení 5. přikázání, nezabiješ, s tím, že ta přikázání vlastně nás vrací k milosti, vrací nás do stavu, ve kterém je člověk ve společenství s Bohem. To je vlastně vůbec smysl těch přikázání, proto jsem taky mluvil o tom, že jsou to vlastně také jakési směrovky, které nás znovu stáčí, když člověk jde skrze hřích od Boha, tak nás znovu k Bohu vrací a zaručují určitou vnitřní, nebo jsou zárukou, pokud člověk po těch směrovkách jde, že se uchrání různé svázanosti, závislosti, sejítí z cesty a jde přímou cestou, nejkratší cestou směrem k Bohu. Takže to se projevuje vlastně i v tom 5. přikázání,
nezabiješ, protože budeš ctít život. Proč ten život máme ctít vlastně? Protože nejsme původci a dárci života. I když jsou tady rodiče mezi námi, můžeme si všimnout, že vlastně plození, že muž a že vztah mezi mužem a ženou je předpokladem plození a růstu společnosti, tak i když ty rodiče se rozhodnou počít děťátko, vlastně to není úplně zcela v jejich moci, protože život jako takový pochází od Boha a ti rodiče slouží vlastně jako správci toho života. Z toho vyplývá veliká úcta k životu, respekt. Jo, žijeme v době, kdy se vědci pokouší vytvářet lidský život klonem a tak dále. Už dlouhou dobu se o to pokouší, ale to všechno jsou pak projevy vlastně neúcty nebo nerespektu vůči životu, který nás opravdu, každého z nás přesahuje, a důkazem toho je smrt. Že nemáme život v rukou, důkazem toho je smrt, protože všichni jsme smrtelní a jednou zcela jistě zemřeme. A to je důkaz, že opravdu ten limit tady je jasný. Proto tady taky je křest a ponoření se do života věčného, že skrze křest, skrze Ducha Božího, skrze vodu a ducha se rodíme k životu věčnému. Kristus potom to přikázání nezabiješ ještě umocní. Jenom se vrátím znovu k zhrnutí celého desatera. Jsou tady dvě kamenné desky, příkazy, které upravují vztah člověku k Bohu a člověku k člověku. A když se přišli zeptali Krista, mistře, které přikázání je největší, tak Kristus jim to odpovídá: miluj Boha nade všecko a svého bližního jako sebe sama. Jedna a druhá deska zhrnutí. A to se projevuje zase opět v každém tom přikázání, i v tom pátém přikázání. Když máme v evangeliu, třeba Matoušovo evangelium vezmeme horskou řeč, Matoušovo evangelium na těch pět částí děleno, jako je pět knih Mojžíšových, Tóra, tak Matouš píše evangelium pro Židy, má tam pět částí, tak ta první část je horské kázání, kde jsou blahoslavenství, kde jsou teze a antiteze, a kde vlastně Kristus nastiňuje program duchovního života křesťana, nositele Krista, který je daleko náročnější než jenom splnění desatera. A tam právě uvádí v souvislosti s pátým přikázáním, že bylo řečeno nezabiješ, ale já vám říkám, kdo se proti svému bratru hněvá a tak dále, už se dopouští provinění, pro vlastně svého bratra zabíjí. Ono už je to naznačeno v té logice toho desatera, že páté souvisí s osmým, to znamená nepromluvíš křivo svědectví proti bližnímu svému. Ono ne, že to nebylo ve starém zákoně, ale Kristus znovu to povyšuje nebo vytahuje na světlo a dává taky vnitřní sílu, milosti, aby to bylo vůbec uskutečnitelné, ty nároky. Že nás vede k evangelní dokonalosti, takže zabíjí už ten, kdo se na svého bratra hněvá. No, protože stejně tak, jako budeme mít v šestém přikázání, že se smilní už ten, kdo se dychtivě podívá na toho druhého člověka. Nemusí dojít k tomu samému skutku zabití třeba. Takže to je dokonalost, se kterou určitě máme všichni zkušenost, protože když někdo někomu nadává, no tak asi se příliš ten, komu nadáváme, necítí dobře. Když někdo s někým manipuluje, tak se taky ten druhý necítí dobře, je zahnán do kouta a cítí se jako svázaný. A člověka to postupně zabíjí jako jed, který je dáván po malých dávkách. Můžete dát ten jed okamžitě ve velké dávce a zemřete, anebo dáváte po kapkách, ten člověk pomalinku umírá. Mnohdy je to horší umírání pomalu, než to jednorázové zabití. To se může dít pomluvami, že? Známe dobře. Dneska v mediálním světě se to děje nejčastěji. Zkou se lidi nestřílí, nedávají možná do sudu jako v 90. možná že jo. Ale dneska se lidi likvidují tím, že se rozšíří nepravda na internetu, v televizi a všude možně.
a vlastně se obstřílí, opustí je přátelé, když nevím, jestli to byli přátelé, když je opustí, a ten člověk zůstává sám a vlastně dostává se třeba mnohdy do těžkých depresí a může si vzít i život. Takže na začátku stojí opravdu úcta k životu člověka, který je vrcholem celého stvoření. Bůh stvořil všechno, šestý den stvořil člověka a dal mu vlastně všechno k dispozici. Ploďte, množte se, podmaňte si zemi, všechno vám dávám, kromě toho jediného stromu. Jo? Tak jak to známe z těch protodějin uvedených v prvních 11 kapitolách knihy Geneze, první knihy Mojžíšovy. Že člověk je vrcholem stvoření, to znamená vrcholem stvořeného života, a proto také Bůh určil člověka k životu věčnému. Jo, dal jim rajské štěstí, které spočívalo v tom, že člověk je vybaven rozumem a vůlí. Úplně to podstatné je svoboda, která se projevuje v rozumu a ve vůli, a stvořil člověka maximálnímu možnému poznání, plnosti poznání, nakolik je toho člověk schopen, a to bylo zárukou vlastně toho, že člověk byl šťastný, protože byl ve společenství, v plném společenství s Bohem. Když jsme mluvili o vyznání víry, tak jsem mluvil o tom, že vlastně život věčný člověka, který je stvořený, plyne z napojení na Boha, který je bez počátku a bez konce, který není limitován. Bůh není limitován. Je čiré bytí. Bez počátku, bez konce, je absolutně jednoduchý, je nedělitelný a v něm je život. A ten život sdílí, předává, a vlastně celé stvoření má život jenom díky Bohu. A život věčný člověka je možný jenom ve spojení s ním. Jako kdybychom si to představili tak, že když máme nějaký motor, tak ten motor, aby se mohl točit, tak potřebuje přísun energie, tak ho napojíme do zásuvky, jde to od nějaké elektrárny, od nějakého zdroje. A jakmile by bylo přerušeno to spojení, tak ten motor se sice ze zdrvačnosti točí, ale zcela jistě se dotočí, tak bychom mohli říct, že Bůh je perpetuum mobile, nekonečný zdroj, na který, když jsme napojeni, tak máme život, a když ten zdroj se od něho odpojíme, tak je tady setrvačnost, která vede ke smrti a může vést i k věčné smrti. Takže vlastně ta cesta těch přikázání, znovu se vracím, je cesta k životu, abychom se vraceli, když jsme se oddělili od Boha, abychom se k Bohu vraceli. Takže úcta k životu, vlastně to přikázání, páté přikázání, nezabiješ, cílí na úctu k životu, abychom si tohle všechno vlastně uvědomili a zjistili, že když jsme si život nedali, takže k životu máme mít, je to veliký dar, který nás přesahuje, máme k němu mít úctu, a nejenom k vlastnímu životu, ale máme mít také úctu k životu druhých. A vůbec k celému životu celého stvoření. Protože to páté přikázání se netýká jenom člověka, ale týká se vztahu člověka k celému stvoření. To znamená, i je to ochrana proti nadměrnému zabíjení zvířat, rostlin, drancování nerostného bohatství. Všecko se na to páté přikázání vztahuje. Úcta k celému stvoření. S tématem pátého přikázání je spojeno plno, já bych řekl, bioetických témat. Jo? Dnes to nazýváme bioetikou, protože se rozvoj medicíny dlouhý čas, bych řekl už zvláště poslední desetiletí, ale i staletí, ale zvláště poslední desetiletí, a s tím vlastně je spojeno s tou úctou k životu, s pátým přikázáním, je spojeno spoustu témat, která tady vystupují do popředí. Tak hodně častým tématem diskutovaným třeba je, jak víte, potrat. To znamená právo ženy
rozhodnout se, jestli život svého dítěte ukončí nebo neukončí, jo, v mateřském bludně. No. Tak z toho, co jsem už doposled řekl, tak život opravdu nás přesahuje. A jestliže nás přesahuje, tak nad ním nemáme právo nad životem. Nad tím životem má právo Bůh. A právo života je nescizitelné, jo, patří každému jedinci. A víme, že život začíná, to už víme, ne vždycky v historii tomu tak bylo, že život začíná už spojením spermie a vajíčka. Protože tam plná genetická výbava, plný tělesný předpoklad, na který se váže úkon stvořitelů Boží, že vkládá tu chvíli nebo tvoří a vkládá jednoduchou a nesmrtelnou lidskou duši do toho tělesného základu. Zázrak. Početí je zázrak. Možná, že v některých křesťanských kruzích zavírají oči, že si to nedovedou někteří ze studů snad představit, že by v okamžiku spojení muže a ženy Pán Bůh na to hleděl a vstupoval do té situace. A on vstupuje. Jo, když dochází k početí, tak to je něco úžasného. Takže od počátku vlastně už je to člověk, který se jen v čase rozvíjí do té plnosti, takže úcta k životu a páté přikázání se vztahuje v římskokatolické církvi zcela jednoznačně od početí na věky. Takže z tohoto hlediska vlastně nemá nikdo z lidí, ať je to matka nebo otec, tak nemá právo ukončit život toho človíčka. Ano? No, asi třeba eutanázie. Tak se dostaneme. To se dostaneme, to je další téma. Samozřejmě je to ještě pak složitější bioetická otázka. Toto jsou obecné principy, že i to dítě, i když by bylo počato z násilného trestního činu, ze znásilnění nebo jakkoliv jinak, tak to dítě má právo. Jde tam o to dítě. Jo? To dítě má právo se narodit. Paradox, který se děje v dnešních dobách, že selektujeme život, určujeme, kdo se narodit má, kdo se narodit nemá, a na druhé straně, když se narodí děťátko, které by zemřelo přirozeně, tak medicínské prostředky umožní ten život zachovat a pečovat o něj, ale jsou to mimořádné prostředky, že vlastně na jedné straně zdraví jedinci, kteří by měli šanci žít, tak jsou zabiti a jedinci, kteří by přirozeně zemřeli, tak jsou prostě vytahováni a slávné lidské pokolení. To možná neuvědomujeme, ale nefunguje, abych řekl, přirozený výběr, který funguje u ostatního stvoření. A lidský rod degeneruje. To jsou fakta, jo? Protože tady vstupuje do toho dědičnost, že? A jeho zdůrazňování je potlačování břivých genů. Patří do toho i závěr lidského života, jste zmínila, tak to je vlastně takzvaná eutanázie, protože má to eutanatos, z řečtiny vlastně dobrá smrt. Jo? To je zavádějící název. Eutanázie. Jo? Tak víme, že svatý František chválí sestru smrt, nebo sestru smrt, ale ten to myslí úplně jinak. To myslí na mysli přirozenou smrt, protože smrt jako taková skutečně není zlá, je nepříjemná pro člověka, protože opouští všechno, ale v podstatě končí příležitost ke hříchu. A nastává příležitost být v plném společenství s Bohem. Takže v tomto smyslu to jsou pozitiva smrti, ale František z Assisi měl na mysli tedy přirozenou smrt. Eutanázií se myslí, že to je dobrá smrt ve smyslu kvality života. Pokud člověk nemá určitou kvalitu života, tak už nestojí, tak už vlastně nemá proč žít, trpí. A
a to není důstojné pro člověka a je potřeba to utrpení zkrátit, zbavit se utrpení. My víme, že utrpení má cenu a víme to především o době, kdy Boží syn se stal člověkem, vzal na sebe naše hříchy, šel křížovou cestou, jako první ze všech byl ukřižován. Prošel si tím utrpením. Beránek nevinný bez hříchu, jako první mezi všemi, který ukázal, že do slávy Boží se vstupuje skrze kříž, protože tady je skutečnost hříchu. Ta je nevyhnutelná. My se rodíme v dědičném hříchu, máme osobní hříchy a proto je nutný kříž, který je následkem vlastně, který se je následkem toho hříchu prvních lidí a našich hříchů. Takže zbavit se v rámci takzvané dobré smrti kříže, utrpení, je vlastně vyhýbání se té cesty, která vede k oslavení. Tak já to uvedu jednoduše, když se nám v životě daří dobře, máme období, kdy se zdá, že nemáme žádný kříž, tak to dělá dojem na člověka, na každého jedince, že je malým pánem Bohem, nebo dokonce velký pánem Bohem. Na Boha si ani nespomeneme. Jde všechno v pořádku, my jsme ti, kteří to ovládají, kteří to vedou, kteří se o to zasluhují a tak dále. Ale když nám ten kříž vlastně je úžasný v tom, že nám vystavuje limity. Pozor, nejsi pán Bůh, ale jsi stvořený, jsi tedy vymezený a pohybuje se v nějakých mantinách. Jo? Takže to je pozitivum kříže, proto křížem se vstupuje do slávy. Takže zbavení se kříže a mluvit o tom, že to je nedůstojný, že kříž je nedůstojný člověka, nemá opodstatnění. Máme s tím praktickou zkušenost. Takže eutanázie v podstatě není ničím dobrým, ano. Protože my víme, že když Kristus vstal z mrtvých, tak tím proměnil to utrpení a dal mu obrovskou hodnotu. Obyčejně prakticky, když jsem chodil do domova důchodců, teď už na to není moc příležitost ani čas, tak jsem říkal babičkám a dědečkům, kteří postradali, ztráceli smysl života, protože byli upoutáni na lůžko většinou, byli krmeni a museli dát napít, umít je musel někdo. Tak jsem říkal, ne, vy máte v rukou veliký nástroj. Veliký nástroj, který já v ruce nemám. Vy trpíte, já působím ve farnosti s dětmi, s mládeží, s rodinami. A já potřebuji vítr do plachet. A ten vítr do plachet, to máte vy v rukou. Vy máte ten nástroj. Protože vy to trápení, vy můžete dát úžasnou hodnotu, nabídnout ho Bohu jako oběť Bohu milou, kterou on promění a přeleje do toho mého působení. A to je krásná provazba. A to je smysl, a není falešný, smysl pro ty lidi upoutané na lůžko, kdy najednou řeknu, chápeme smysl, význam toho svého utrpení, a tak ho budeme snášet. No, ta proměna, která nastane vlastně v těch lidech. Takže dobrá smrt je přijmout utrpení až do samého konce. Do samého konce, který je sice nepříjemný, protože člověk přichází zdánlivě o všechno, umírá, zříká se všeho, ale vyprazdňuje se, proto aby přijal věci zcela nové, to Boží. Takže to je k eutanázii. Samozřejmě něco jiného to je u zvířat. Tady mluvím o člověku. Člověk je vrchol stvoření. Utrpení zvířat nemá smysl, prosím. Jo. Ani rostlin, ani nerostlinní bohatství, kdybychom mluvili o tom, tak že život a je život i v nerostném bohatství, v krystalickém mřížce a těch nerostů a tak dále, je pohyb, je tam život, tak utrpení všech nižších tvorů, než je člověk, nemá smysl, protože nemají svobodu, nemají rozum a nemají vůli a nejsou schopni to utrpení nabídnout Bohu.
Mluvím srozumitelně, kdyby ne, tak se prosím zeptejte, jo? Tak, takže tak, co se týká eutanázie, pak se tady můžeme dotknout tématu sebevraždy. Samozřejmě proměna nastala zjištěním medicíny, že je tady nějaká látka se jménem serotonin, která slouží jako přenašeč v nervové soustavě, a pokud ta látka serotonin schází člověku, tak člověk se dostává do stavu tzv. Depresí. Jo, je to velmi zjednodušeně řečeno, ale stav depresí, nebo taky duchovně můžeme mluvit o smutku, o vnitřním smutku v člověku. A bylo zjištěno, že vlastně pokud se člověk dostane do stavu těžkých depresí, to znamená, neléčí se to, ta látka se nedodává, látka se sama přestala vytvářet v lidském těle, tak se dostane do stavu úplné nepříčetnosti ve smyslu, že se mu nemůže přičítat vina. A ti, kteří těmi depresemi prošli, tak vlastně to popisují jako stav, ty deprese jako stav, že by nejradši sami ze sebe vyšli. No? Je to těžký stav, který má potom i bludy a těžké sebeobvinování, až se člověk dostane do stavu, že vlastně je ochoten to vyřešit tím, že spáchá sebevraždu. Ale jak jsem řekl, to je stav, kdy se ta vina nemůže přičítat, protože krátka, tam scházela nějaká ta látka. Má to nějakou... Je to nemoc. Je to, no, ano, je to nemoc. Jo, takže s tím se zmínil přístup k té sebevraždě. Sebevraždu schválit nikdo nemůže, objektivně nemůže, ale subjektivně lze z té viny vyvinit. V případě, že ten člověk je opravdu v těchto těžkých depresích. To znamená, že prakticky každý psychiatrický onemocnění, kde ta diagnoza prakticky zahrnuje nějakou neschopnost ovládat svou vůli a své jednání. Ano. Je třeba nějaký ty bipolární poruchy. Ano, ano. To je schizofrenie, že jo, tyhle ty. Jo, určitě, určitě, jo. Takže to je z pohledu hříchu, že jo. Říkám, pohled objektivní a pohled subjektivní. Objektivně nikdo nemůže řešení, i když některé filozofické dávné směry razily, že to je vlastně řešení života, tak to není řešení života a je to provinění se proti pátému přikázání, ale z hlediska subjektivního potom záleží, nakolik to tomu člověku lze přičítat, jo? Že si vzal život. Ano? Vy jste při nějakých předchozích přednáškách říkal, že de facto to desatero je vepsáno do všech lidí. Ano. A jak je třeba, nebo jak se třeba vysvětlit, že v Japonsku je sebevražda důstojným řešením nedůstojné situace, je to tak? Mm. No, protože... Je tam šintoismus. Ano, to je o té kvalitě života, jo? Protože na tom představa, vlastně tak, o té kvalitě života, to se dotýkáme i u těch potratů, že někteří tvrdí, že člověk je člověkem teprve tehdy, když má určité kvality. Jo? A to se pak odvíjí i tady tohle myšlení otázky sebevraždy. Jo? Že se může člověk dostat do nějakého stavu, kdy je to nedůstojné pro něho, a proto tedy je lépe, když ten život ukončí. Někteří tvrdí, když to tomu k početí, že dokud člověk nemá plnou výbavu, tak není člověkem. Dokud nevyjde z mateřského lůna, není člověkem. A na to já říkám, že pak není člověkem, ale ani debilní dítě, které se narodí. A máme právo ho zabít. V tomto režimu myšlení. Jo? Není-li kvalita, nejsou-li tam projevy tak, jak se normální člověk projevuje, tak to není člověk a tudíž ho můžeme usmrtit. Jo, to ve stejné logice myšlení. A tím se to odvíjí od té kvality. Že se to odvíjí od kvality života. Ne. To je něco daleko podstatnějšího, život lidský, který, ať už máme kvalitní či nekvalitní, že tak je tady ten život a přesahuje nás. Opět se znovu k tomu termínu vracíme. A pokud to dobře rozumím, on to vlastně není potraté umělé přerušení těhotenství, je připustné toliko situací, kdy je ohrožen život matky? Ani tam není. Není. To se třeba řeší v Polsku. No, není. Tady se dotýká, je to složitá situace. Život, pokud je ta, nevím, mimoděložitě otnictví, jo, tak je tady život matky
a je tady život dítěte v lůně matky. Dva životy. A teďko, stane se onemocní matka, nebo je to mimo děložní těhotenství. Prostě něco se stane, kdy teda se zdá, že aby jsme zachránili jeden život, tak jeden musíme obětovat. Nelze, jo? Nelze obětovat někoho, abychom zachránili druhého. Protože život člověka nemůže být nikdy prostředkem. Nezcizitelné právo na život. I toho plodu, tohoto dítěte, tak té matky. Čili lékař musí dělat všechno pro to, aby zachránil oba životy. Ale může se stát, to je cíl, jo? Ale může se stát, že při záchraně obou, když se snaží zachránit oba životy, jeden život zahyne, zemře. Čili cílem nebylo zahubit ani život, ani matku, ani dítě, ale v jednom nějaké terapii došlo, že buď zemřela matka, nebo zemřelo dítě. Pak je to takzvaný dvojitý efekt, kdy nebyla chtěná smrt, ale ta v rámci záchrany obou životů té jedné smrti došlo. A to mimo děložní těhotenství, kde je třeba indikována vlastně, tam je, řekněme, jisté, že tady dojde ke smrti toho dítěte a velmi pravděpodobně, pokud se ta situace nebude medicínsky řešit, tak i ke smrti té matky ještě předtím, než vlastně to dítě donosí, tak ani tam. Ani tam ne, tam už potom je to otázka potom na osobním svědomí, jako objektivně vám to nikdo nemůže odsouhlasit, ale může to být subjektivní rozhodnutí, že se ta matka rozhodne pro to, jo. Ale objektivně na to nemá právo. My jsme měli teda, já jsem se s tím nesetkal, ale měli jsme Vláďu Kubíčka, kněze, který byl gynekologem původně, působil v litoměřické diecézi, zažil jsem ho osobně, byl výpomocným spirituálem, když jsem byl v přípravném ročníku v Litoměřicích. A on nám vykládal, že se setká s mnoha případy, on tedy nikdy nedoporučil ženě v případě mimo děložního těhotenství jít na ukončení toho těhotenství, na potrat, a že se všechny ty děti narodily. Všechny. A zdravé. Přežilo dítě, přežila matka. Takže prostě ten lidský organismus s božím požehnáním je schopen i v tom vejcovodu prostě se to dítě vyvine a tvrdil on. To jsem ještě neslyšela. No, já jsem si vždycky myslela, že teda mimo děložní těhotenství je opravdu neschopno života, že to prostě... No, ale je to život? Jo, opravdu, to je celku logické, jo? Já uvedu případ jiný, který jsem tady možná uváděl. Je potápící se loď, jo? A na té lodi jsou všechny věkové kategorie, to znamená rodiny, děti, staří, mladí, jo? A ten kapitán, je tam vždycky počet člunů je tak, že tam se všichni nevejdou. A nikdo nemůže selektovat, kdo na ten člun nastoupí a zachrání se a kdo ne. Je to prostě rovná příležitost pro všechny. A ať už je to mladý člověk, dítě nebo starý. Rovná, ten, kdo je blíž a nastoupí, nastoupí. Ale ten člověk, který tam nastoupí, se může rozhodnout sám, že z něho vystoupí a dá přednost ženě s dětma. Jo? Ten se rozhodnout může. Ale nemůže to za ně nikdo rozhodnout. A tady vlastně bychom rozhodovali v tomhle případě, že ta matka či lékař rozhodnou o smrti toho dítěte. Jo, je to, já znovu vždycky říkám, že nám, když otěhotní, opravdu nasazuje svůj život pro to dítě. Ale opravdu. A to je potom úplně jiné mateřské pouto. Vůči tomu dítě. My jsme si zvykli dneska, no tak se jo, udělá tohleto, medicína to zachrání. Ale jak říkám, je to vždycky potom, to je objektivní věc a pak je subjektivní rozhodnutí. Jo? Ale musí člověk to uníst vlastně, to subjektivní pak rozhodnutí, které má určité pak následky, důsledky. No. Prostě měli bychom udělat vždycky. To, nebo případ, matka otěhotní, rozeběhne se rakovina. Jo? Já jsem zažil konkrétní případ lidí, které jsem oddával, doprovázel, že
tím vlastně hormonální změnou, že se rozběhla rakovina mozku u té maminky, manželky čerstvé. A teď lékaři teda udělali všechno pro záchranu jí, i toho dítěte, ale oni nabízeli, že teda že jí zachrání, ale přijde o to děťátko. Ona odmítla, takže do poslední chvíle prostě se to udržovalo oba při životě, ten nádor rostl a tak dále. No a když už to dítě bylo, že bylo schopno samostatného života, no tak teda operace, ona zemřela a dítě zachránilo, dítě žije dneška. Jo? Rozhodnutí té matka cítila, že prostě musí do poslední chvíle, dokud, jo? A to byli věřící, že ona ani se na to neptala, to prostě bylo její rozhodnutí, nekonzultovala to třeba se mnou. A takhle se takhle to cítila, takhle to udělala, že prostě držela bez těch chemošek až do toho nejzaště, kdy už to dítě mohlo být, jo, ale stále vydržela. Úžasné. Takže to jsme udělali v odbočku zpět k tomu tématu teda. Zpět k tomu tématu tam na sebevražda, eutanázie, potraty. Patří k tomu taky válka, to se nás dotýká, že? Teď docela blízko. A téma sebeobrany. Vlastně jestli člověk může zabít v sebeobraně. Těžká otázka. V zásadě to tak je, a pak s tím souvisí ta válka. Je tak, že vlastně, když je činěn útok, máme právo na život každý jedinec, je to právo nezcizitelné. To znamená, jestliže můj život je ohrožován, tak já musím na základě té nezcizitelnosti toho práva na život svůj život chránit. Musím, jo? S tím souvisí, že máme pečovat o své zdraví, že není jedno, jestli si ho ničím nebo neničím, jo? Mám o něj pečovat, mám se mu věnovat a v případě, že se můj život ohrožen někým, tak mám právo se bránit ve smyslu chránit svůj život. Jo, a ta obrana nutná by měla být přímo uměrná tomu té agresi. Čili ne vyšší. Jo, tak příklad, když mi někdo bude chtít dát facku, tak já nemůžu vytáhnout pistoli a zastřelit. No. A říct si, on mě ohrožoval na životě, tak jsem mu ten život vzal, abych si svůj uchránil. Jo, to takhle schválně přenáší. Ale jestliže skutečně jde o život, tak já mám právo se bránit a když vol dojde k usmrcení toho protivníka, toho útočníka, tak nemám hřích. No, protože jsem mu ho nechtěl vzít, ten život. Zase je ten dvojitý efekt opět tady. Jo. Mým cílem bylo zachránit svůj život, když mi je o něj ukládáno. A chtěl jsem zachránit svůj život a jako vedlejší efekt bylo, že teda zemřel ten útočník. Ale Kristus jde dál. Evangelní dokonalost. No, tohle je celá legální, co říkám, nemám hřích, ale můžu být cestou dokonalosti evangelní. No tak co udělal Kristus? Měl v moci se vyhnout utrpení. Bůh a člověk. A vše. Nezdráhal se, falešná obvinění a tak dále. Ale věděl, co dělá, věděl, že třetího dne stane z mrtvých, věděl, že to utrpení má smysl, že jim vykupuje celý svět, tak ho podstoupil. A to je jako dokonalost, to znovu se vracím k Matoušovu evangeliu, k tým blahoslovenstvím a vůbec té dokonalosti, ke které nás tam Kristus vybízí, že když někdo udeří, nastav mu druhou tvář. Takže máme dvě možnosti. Můžeme se přirozeně bránit, máme dokonce povinnost, ale nemusíme zacházet tak daleko, že když bude, že neuděláme hřích, když prostě na tu smrt jdeme. Vys, učedníci pro Krista, vys, ti, kteří pečovali o nemocné, malomocenství a tak dále. Jo? Láska až do krajnosti a vedoucí k dokonalosti.
kdy nenastavujeme tu druhou tvář proto, že jsme teda gérové, ale protože chceme, aby z nás vyzářil život věčný, který jsme dostali od Krista. Štěpán, který ho kamenovali, hnedka máme ve Skutcích apoštolských a on se za ně modlil. No a pak je to proto, s tím souvisí samozřejmě válečný konflikt. Určitě se nedá ospravedlnit válka, která u toho, kdo ji vyvolal. Můžeme mluvit o ospravedlnění obrana, jako obrané války, ale musíme velmi dobře rozlišovat, jestli ta obrana má nějakou šanci na úspěch. Jo, jestli se tím nespůsobí daleko větší devastace. Jestli ty prostředky jsou přiměřené, jestli mám dostatek sil, jestli mám dostatek přiměřených prostředků, jestli ta obrana povede k uzdravení, to znamená k vyřešení a tak dále. Na prvním místě by se člověk měl snažit o mírné, mírové řešení. Vždycky. Jo. Protože musím na paměti, že i když povedu obranu válku, i když tím, že v obraně, v sebeobraně, někoho zabijí, se nedopustím hříchu, takže to nechává v psychice člověka následky. V každém případě to nechá následky. Jo. Těch knih je XY, který vám to popíší, nebo jsou to i zkušenosti třeba předávané těmi druhými, kteří si tím prošli. Takže nejhorším řešením konfliktu je válka. Válka skutečně nikdy nic neřeší, protože tam dochází k devastaci mravních hodnot na jedné i na druhé straně tím, že je tam spoustu mrtvých a nevinně mrtvých, kteří byli do té války posláni, protože o tom někdo rozhodl. A je tam spousta rodin pozůstalých, kteří tuto křivdu nesou a přenáší se to přes generace. Vlastně každá válka je destabilizace mravních hodnot. Nejhorší možné řešení je válka. Já jsem říkal, že nemůžeme ospravedlnit, nebo nemůžeme si vybírat menší zlo, jak jsme si počali ty obecné principy, protože tenhle výklad by vlastně ospravedlňoval Mnichovskou dohodu, která v konečných důsledcích přinesla smrt milionům lidí, zejména Židů a dalších etnických skupin. No, my zlo nemůžeme mít nikdy jako cíl. Nikdy. Jo, to, když se říká lepší volba menšího zla, tak to můžeme maximálně ospravedlnit, že to zlo není chtěné, ale prostě se nám přidalo. Jo, to je ten dvojitý efekt. Chci dobro. Jo, chci jenom dobro, ale může se stát, že se k tomu, že chci dobro, ale ukáže se, že se tam na to namotalo nějaké zlo. Jo? Takže to zlo nebylo chtěné přímo. Při křesťan nemůže chtít žádnou variantu většího či menšího zla. Jo? Jako cíl. Jo? Podotýkám jako cíl. Nebo jako prostředek. Ani jako prostředek. Jo? Tomu, že to se se to projevuje i třeba v tom, že když se někdy setkáme, když jsme tady mluvili o potratech, že někdo se proto rozhoduje, takže bychom mu řekli, to schválili, no, tak máme podíl na tom hříchu, že jo? Nebo když by si řekla zdravotní sestra, která asistuje při potratu, no já to nedělám, to dělá ten doktor, že? Ne. Jo, je tam nepřímá účast na tom potratu, takže není to možné. Má vinu. Ale počkat, ptal jsem se s křesťanem, který byl českým vojákem na zahraniční misi, kde ale vlastně naše země s tím víceméně skrze možná na to nemá nic společného. Teďka ta otázka, prostě on se mohl dostat a dostal do situací, kdy vlastně připravoval život jiné. Může to ještě obhájit, jakože tam byl ten dvojitý efekt, že prostě ten motiv nebyla agresa nebo nebyla prostě říct intervence. No, to je velmi složitá otázka, která, aby jsme ji mohli zodpovědět, tak bychom museli znát vůbec důvody, ty primární důvody pro tu misi.
Proto tam se ty, tam jsou ty cíly nastíněny. Tam to bylo, že on měl jakoby možnost dobrovolně vlastně se zapojit, takže nebylo jakoby teď, jak to říct. No ona to měla být mírová mise, jo. Tak to nevím. Ale právě, ono se někdy dává nálepka, že jo, to máte, můžete, jako i zlo může dostat nálepku obrané války, jo. I mírová mise může být nálepkou něčeho zlého, nějaké invaze do nějakého státu. To jsou velmi složité otázky, které ne vždy asi úplně nelze jako zodpovědět, ale člověk, který tam jde, je tam vždycky to svobodné rozhodnutí, tak by si tohle měl vyjasnit. Jo, protože jedna věc je ta objektivita, pak je to subjektivní rozhodnutí. Jo. A já, kdybych se pro to měl rozhodnout, tak především se budu snažit zjistit ty objektivní okolnosti, jestli vůbec jako dělám dobrou věc. Jo, snažil bych se to rozlišit. Takže ve výsledku Pán Bůh si jako s tím poradí, Pán Bůh je soudce, on to má, my ne. Ale my máme povinnost rozlišovat, aby jsme se opravdu vyvarovali toho, že tam bude nějaký špatný motiv, že tam bude nějaký špatný cíl, zlý cíl. Já říkám, když potom se to jako ukáže, tak se to jaksi na to namotalo. Ale tam to primární rozhodnutí bylo konat dobro. A pak to se nám taky stalo v životě, u každému, že jsme chtěli konat dobro, ale když se to ukázalo jako špatné. No tak člověk má příležitost, aha, tak se musím vrátit a dělat to jinak. Ale tam na to nemá vinu, protože se rozhodoval v době, kdy sledoval dobro, pak se ukázalo, že to je špatné, jakmile se ukázalo, že to je špatné, tak se toho zřekl a šel tou jinou cestou. Tak to je pořád. To se stát může. No. Já teď vůbec nevím, jestli se mohu zeptat. Můžete se zeptat. Protože vždycky jsem si myslela a jsem toho názoru, že máme Ukrajinu podporovat. A potom, co slyším teď od vás, a protože teda mám plno známých, který s tím nesouhlasí, že dva máme zbraně Ukrajině, že vlastně tu válku podporujeme dál. A potom, co slyším od vás, tak teď jsem úplně na rozpacích. Helejte, já si vůbec netroufnu říct, jako já nebyl bych soudcem, já se k těmhle věcem jako stavím nelišně, jo, protože já vůbec neznám okolnosti. Jako to, co se k nám dostává ve zprávách, zcela jistě je propaganda. Z jedné i z druhé strany. Jistě, jo. Já přistupuji ke zprávě, jsou propaganda. Vždycky byly, protože jsou vždycky tam je nějaký subjekt, subjektivní pohled, který není objektivní ve smyslu celku. Jo, takže my se nedostáváme k objektivním informacím. Ale nikdy v médiích, v žádné věci. Jo, to je objektivní informace, to si člověk musí, proto máme pomoc Ducha Svatého, který nám pomáhá rozlišovat. Jo, Bůh je toho schopen, to rozlišení. I babička, poslední babička nevzdělaná, je schopna dobře rozlišovat věci, jo, když je dobře napojena na Pána Boha. A nemusí, to je jiný zdroj poznání, ale já nemohu prostě stavit na tom, co přichází. Já se k tomu stavím jaksi nelišně, jenom tvrdím, že válka je v každém případě nejhorším řešením všeho. Jo? Neobhajuju útočníky, agresory, nikdy ne. Určitě to špatný. Agrese je vždycky špatná. Opravňuje k nějakému k obraně, určitě mají právo se bránit. A to je všechno, co k tomu mohu říct. Protože já dál nevidím. Jo? A máme jistě ve starém zákoně taky případy, kdy se Izraelité bránili. Nutná obrana vůči okolním národům. A byly případy, ve kterých prorok Jeremiáš vyzýval, nebraňte se, že jo? Podřiďte se babylonské říši. Neuposlechli a byla to devastace. Ale to bylo slovo proroka, božího, jo? Který měl tu intuici a rozlišil to. Já to neumím v tuhle chvíli. To poznání od Boha nemám. Takže jo, chci, určitě si to nehroďte. A já, když pomáhám, pomohu by Ukrajincům, já bych pomohl i Rusovi. Já pomáhám člověku přeci, jo, který je v nějaké nouzi, který utíká před, to je jedno, jestli utíká před válečným konfliktem, nebo před násilím, nebo prostě má rodinu a teď je opravdu v průšvihu a potřebuje pomoc. Já pomáhám tomu člověku. To je pro mě důležitá věc.
A to ostatní, to není moje věc. Jo, takže když přijde člověk v nouzi, ať je to kdokoliv, no, tak je to člověk. Úcta k životu, ať je to kdokoliv. A snažím se rozlišit, jestli je v té nouzi, jo, navíc. Ne každý, kdo přichází, že je v nouzi, v té nouzi skutečně. Já myslím, že paní myslí, že právě spoustu těm, kterým pomáháme v té nouzi, opravdu nejsou a jen toho zneužívají. No a to, myslím, to, je, to je na všech stranách, to nemyslí ani Rus, ani Ukrajinec, to může být třeba Němec, Čech. No jasně. Jo. No, já jsem to třeba poměrně. Takže pro nás to není vůbec tohleto důležité. Já to neřeším prostě, tohleto. Ale když přijde člověk, pomáhám tam, kde mohu, tak nepomáhám tím, že jdu za někoho střílet, ale že pomáhám těm lidem. Děkuji. Jo? A to myslím, že je blížší nám tady, jak jsme, řešíme nesmrtelnost Brouka, když to tak řeknu, a přitom tady máme povinnost dobře rozlišovat a volit. A nakonec to je úcta k tomu člověku, že si tu práci s tím dám, s tím rozlišováním. Že já tím nemávnu rukou a je to tůctově takhle, cak, cak. No. A to člověku pak dává vnitřní klid. No. Jiná situace je, prostě zastavíme vás u katedrály bezdomovec a dejme 50 korun. Tak rozhodnout si. Já jsem to taky řešil nějaký čas a dneska jsem dospěl k tomu závěru, že o co si řekne ten bezdomovec, tak tomu já to dám. Já naopak jim to nedám a řeknu, pojď, já ti koupím něco, jo? A tam je ta reakce jasná, jestli by to stejno, že nebo není. Nechce. Jestli mě mám poslat tohle člověka do cesty, řekni mu tohle to, tak já sáhnu do kapsy a ten peníz mu dám. Tolik jich není takových, jo, někdo chce nějak jenom drobák, já o to nepřijdu. Já se pořád Jenomže tam nejde o to, že by byl člověk škrt. Tam jde o to, že my chceme prokazovat milosrdenství, jo? A aby to bylo skutek milosrdenství, tak musí být tak vnímán. Protože ten náš skutek, nejde o tu 50 Kč, ten náš čin má, co my sledujeme, hlubší věc. Že to je znamení viditelné, neviditelného Boha, kterým chceme vlastně ho předat, nebo otevřít cestu, předat se nedále, otevřít cestu tomu člověku. Já když mu to dám takhle, a on to není jako milosrdenství, spíš to vnímá jako hloupost a jeho šikovnost, že umí vyžebrat, tak ho utvrzuji úplně v opačném. V zatvrzelosti vůči Bohu. Navíc, když mu to dám peníze někomu, kdo s nima neumí nakládat, zacházet, no tak se mu vlastně pomstí. To je jako kdybych dal dítěti pistoli nabitou, nahraj si. Zastřelí se, nezastřelí se. Jo? On s tím neumí zacházet, neví. Jo? A to je dát si tu práci, vést ten dialog s ním a říct mu, hele, já ti to prostě nedám, ale koupím ti, co potřebuješ. Co potřebuješ? Pojď, já ti věnuju teď tu půl hodinu, pojď do obchodu. To se mi stalo s jednou cikánkou, jo. Chtěla by mě říct, ne, já vám to nakoupím. Tak jo, tak jsme šli, nám dobili. Teď ona začala brambůrky, Coca-Coli a já nevím co. Já říkám, tak moment, tohle určitě k životu nepotřebujete. A skončilo to po rumu. Jo, takže jsem jako z toho si tam dal toho košíku, říkám, tak tohle vidím, že je nutná věc, dobře. Koupím, ale by to nákup prostě, nevím, za 400 i tak, jo. No, tohle jsem vyndal ty brambory, ten kolu brambůrky nepotřebuje prostě, jo. Takže to si myslím, že je daleko těžší. Přeci já neodbídu, mohl jsem jí odbít, tady máš prostě 200-300 a čau. A jsem ten čas ještě k tomu přidal a učil jsem ji rozlišovat. Sledoval jsem tím, ať se učí rozlišovat. Pak se ptala, kdo jsem, já jsem jí neřekl. Já jsem říkal, to nepotřebujete vědět, ale buďte vděčná Pánu Bohu. Jo? Ne, já. To, jako mě se třeba jednou stalo u Kauflandu, to už je třeba 10 let. Jsem vezla košík z nákupa a samozřejmě bezdomovec mě tam oslovil, že má hlad, já jsem dala peníze na jídlo a tak. Tak já schválně, jsem si na to vzpomněla, jak to říkal, tak tady máte pečivo, tady máte ani mlíko nebo vodu nebo určitě něco. A na to se ti nemůžu říct co. A říkám, tak nic, jako, to, bylo to, až jsem úplně jako... V Římě. V Římě. Šel jsem se spolužákem v Římě, žebráků tam je, každý má svůj flek,
mafiáni pak vodní SK jsou to placený, jo? Oni část vody zdávají z toho. Tak jsme šli takhle do školy a kámoš, kamarád měl svačinu svou připravenou, vybral hlad, mám hlad, tak vzal tu svačinu, dal mu jí. Ještě před jeho očima vzal tu svačinu, hodil do koše. Ano. Jo, jo, a to, takže ono to opravdu třeba rozlišovat, jo, ať už je to válečný konflikt a neřešit ty mega světové otázky, kde se tam třískají oligarchové jedni druzí a teď tam jdou nevinně z jedné i z druhé strany, jo, krásně na západní frontě klid, remark, že jo, jak tam skončí v té díře, proti ní se teďko nechce jeden druhý zabít, že jo, no protože si vědomu, že chtějí žít a že mají rodiny, že jo, proč jsou tam vlastně. Jo, tak tohle neřešit, ale řešit tu konkrétní situaci bližního, to má člověka, se kterým se setkám, ať už je to ten, či on. To je, myslím, důležitá věc. Já jsem to řekl takhle stručně a je co vždycky ta věc je říct více informací k tomu a upřesnit to, jo, protože se pak z toho uvidí určitý záběr. Velmi se točí asi tři takový tady bezdomovci, jeden je takový tam už tam padík, jo, a pak někdo se drobáky a někdo tyhle. Já jsem si kdysi s nima promluvil, já jsem se zajímal v životě a studoval jsem psychoterapii, takže jsem se zajímal a viděl jsem, že on prožil hrozný traumata v životě, věděl jsem, že mě nepadne přísluší to, jestli prostě si za to koupí flašku piva nebo si koupí dáme to. To já už jsem prostě v tu chvíli to neřeším, prostě dám mu to, protože vnímám duchovně, dej mu to, tak to tak udělá, poslechnu. Takže kdyby ho jako takhle neznal, nevěděl jsem, že to je takovýhle člověk, tak bych asi jako si nejdřív s ním musel trošku popovídat a pochopit, o co jde. Jo. Takže já taky takového bych tady nešel po městě a tady najednou jsem měl prázdnou kapsu. To určitě ne, jako by někdo mě zastavil. Ale asi tři jsou takový, no. Ten patík začíná. Jako musím třeba říct, že zase jedno, že v zimě jsme byli na Mánecovce v Bile nakupovat a opravdu tam seděl, že tam seděl u těch dveří, klepal se zimou, měl děravý ponožky v hrozným stavu. Tak aniž by něco chtěl, co to nikomu nic nechtěl, tak jsem prostě si nakoupila, já nevím, že jsem koupila bagetu, něco na pití a takže mi ho fakt bylo teda to strašně. Nevím, co to, ale ten vypadal hrozně zbídačeně a po nikom nic nechtěl, hlavně on tam ale takhle seděl. Co týkalo ještě? Já vím, ono to já vztah... vím, ale prostě mě to nedalo, tak jsem koupila bagetu, prostě něco. Má to vztah k životu určitě, stýká se to pátého přikázání a ještě řeknu jedno svědectví, jako na závěr, že tady je jeden bezdomovec, který prostě tady vyžebrává, vypadá seriózně, tak já jsem dostal echo od Charity, že prostě navštěvuje veřejný domy, platí si prostě nevěstky, jo, z těch peněz. A já jsem, mě se nikdy nemoc jako nezdával a pak přišel a znovu prostě zase chtěl peníze, já jsem mu, ale jiný člověk mu dával velké částky a já jsem mu řekl, prosím vás, já mu nedám ani korunu, protože tohleto svědectví o vás důvěryhodné je a já prostě tato v tomhle žádném případě nebudu podporovat. V tu chvíli se z něho stala litá šelma, jo, úplně agresor, jo. A začal prostě nadávat na církev, na mě. Od té doby mám teda klid. Já jsem říkal, a ven. Jo, on cítil, že byl prostě naprosto nekompromisní. Od té doby mám od něj pokoj. Jo. Ale opravdu je třeba rozlišovat, dát si s tím tu práci a mít srdce na pravém místě, nenechat si zbudit pocit viny v srdci, že když prostě nedám tomuhle člověku, takže prostě jsem se dopustil něčeho špatného. Vůbec. Co to popisuješ, tak to je příklad možná, ale tady taky jeden Slovák, jmenoval se Gabriel Buša. A ten prostě si takhle učinil. Ten tady tomu odevzdal celá řada farářů, jáhnů, kostelník, 35 tisíc, to šlo prostě v obrovských sumách. Tady vymyslel si, vykonstruoval si, že kdo ví, co se děje u něj tam na Slovensku a že potřebuje pomoc. A dělal takovýhle strategie a tam jsem řekl, tak uděláme z tebe řádného člověka, jo? Tak jsem ho vzal na tu sociální pomoc tady ve Výrovce, jo, a pak jsem se dovolil, jestli se můžu poptat na jeho zdravotní stav, on to dovolil, tak jsem zjistil, že to je
Můžeme to ještě pak dopovídat. Jenom dokončím, už rychle. Tak jsem zařídil tady u pana ředitele Krejčírka toho FTC, že by ho přijali. Už to bylo všechno, všechno se podařilo až úplně k úplnému finále, poslední tečka. Tady prostě zase se zlomil, nešel tam a on zase prostě i tam začal vydírat a taky žebra. Prostě a ta poslední tečka se nepodařila. A já osobně si o něm myslím, o tomhle člověku, který tady působil a mnoho kněží ho tady zná, kostelníci a tak dále. Já si o něm myslím, že on patří do toho procenta, který je v každém státě, že jsou to lidi prostě nepřizpůsobní, nezaměstnatelní, prostě, že mají blok v sobě, jo, v té psychice a že prostě přes ten blok se nepřekoulí a že budou furt dělat konstrukce na lidi a že teda to odložit. Prosím vás, jenom dneska to byla poslední katecheze, protože já měsíc červen mám prostě úplně, ale úplně zabitý. Takže bychom se sešli 14. září, druhý čtvrtek měsíci a budeme pokračovat v těch katechezích. Moc se omlouvám, že to tak, že prostě v tom červnu mi to už nevyjde, jo, ale... Tak. Děkujeme. Požehnanou slavnost seslání Ducha Svatého všem. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.